Ahojte, vítám vás na mém kanálu Mama Bet. Psali jste si na TikToku, ať vyprinkuju Dominika. A mě tak něco napadlo, protože já jsem před měsícem nebo dvouma měla astmatický záchvat. Já mám astma. Byla tady sanitka a bylo to fakt, že jako hnusný. A mě tak napadlo, že bych vyprinkovala Dominika, že mám astmatický záchvat. Doufám, že se mi to video povede, že na to nepřijde, protože on je moc fikanej. Tak jdeme na to, držte mi palce. Hey, if you wanna win, be a champion. Champion, if you wanna win, be a champion. Držte mi palce. Já si sem takhle položím telefon. Tam mám hned sedačku. A jdeme na to, držte mi palce. Dusila? Koukej jednou rukou! Co kdybych se fakt dusila? No jak se, ty jsi nějaký bledej, Dominiku? Ty jsi úplně bílej! Tak, aspoň vidí, jak se cítím já, lidičky. Dejte mi like, dejte mi subscribe a já vymyslím další věci. Já vymyslím. Můžeš na prank, next prank uvidíš. Tak jo, děkuju!